Čau, jsem Eddie a vítám vás na kanále Fotbalový deník a dneska se opět po nějakém tom týdnu a něco podíváme na druhý díl ze série o přičaji o fotbale. Tentokrát se podíváme na výkony slávistů proti Interu Milan. Podrobně si rozebereme zápas, co nám přinesl, jak se může vyvíjet příští duel a také, kteří hráči byli na hřišti nejlepší. Tak si užijte, nezapomeňte si udělat čaj samozřejmě a jdeme na to. Zápas se, jak víte všichni, skončil remízou 1-1, která asi tak odpovídala celému vývoji zápasu. Nicméně pojďme na to postupně. Slavia šla chybou Součka, po které se do šance dostali Lautaro Martinez, ale nedokázal míč usměrnit přesně k tyči. Slavia celkově v úvodu docela rozbránila a musela čelit několika dobrým centrum. Byly tam dvě startovní situace, které byly vážně nebezpečné. V první se dostal do hlavičky Devry a byl tam úplně sám, nikdo ho nekryl, ale v naštěstí pro Slávii nedokázal trefit prázdnou branku. V druhém případě se do hlavičky dostal D'Ambrosio, ale ani ten si nedokázal poradit a také mířil jen do prostě branky. Takže Slávia přišla tři takové docela velké šance, mezi tím tam byla totiž ještě šance Lautara Martineze, který se dostal přes Kudelu míč na levou stranu vápna, ze které střílel křížovou střelou na pravou tyč, nicméně naštěstí pro Slávii branku těsně minul. Slavisté ale potom začali už více útočit a dokonce poločase byli možná i lepším týmem. Přišla tam velice slipá situace, kdy Olajnka hlavičkoval na Součka a ten hlavičkoval také. Ten už ale střel na bránu, no ale vzhledem k tomu, jak je Souček skvělý hlavičkář, tak ta hlavička opravdu bohužel nebyla dobrá a nevyšla. Byla to téměř tutová šance a to Souček ji bohužel nedokázal využít. První poločas byl tedy jak na hraně, Slavia byla možná lepší herně, ale Inter měl mnohem víc složených šancí. Druhá pole začala o něco rychleji, bylo tam několik šancí po faulu na Traoreho, mohl být vyloučen Asamoah, nicméně rozhodčí asi potom, co se na to 5 minut díval, rozhodl, že to červená není. Za mě osobně to červená nebyla, jsem fanoušek Slavie, ale za mě to prostě červená nebyla. Možná jo, ale pro mě tohleto červená karta není. Bylo to na polovině hřiště a já bych řekl, že tohleto prostě červená být neměla a podle mě to rozhodčí vyřešil dobře. V 64. minutě ale Slavia udeřila, trefil se Petr Olajnka, no a výbornou práci odvedl náhradník Zelený, ale to se rozebereme až za chvíli. Pak ale ne, že by Slavia přestala s tlakem, to vůbec ne, naopak Slavia pokračovala v tlaku, byla tam šance Božila, který střílel levačkou z levé strany vápna, ale bohužel trefil jen jednoho hráče, který mu střelu zablokoval. Pak tam byl ještě Stančův přímák, který také trefil, který také letěl mimo, tentokrát vedle levé tyče. Pak se došli domácí trošku točit dopředu, ale ani střela Barely, ani Škriniára gólem neskončila. Až v té 93. minutě přišel ten trestňák, jsem si kopl výborný přímák, jak já jsem říkal, tohle je tutovka, to je prostě velká šance. Trefil břevno, já jsem zařval, že to je břevno, yes, tady vám pustím ukázku. Já, Jokov, končí na břevně, je to břevno! Ještě dorážka Barely, je to gól. No a následně prostě z dorážky Barela vyrovnal na 1-1. Asi se dá říct, že to je zasloužené vyrovnání, ale podle mě Slavia měla na to v tom duelu vyhrát, jako bylo by to fajn, kdyby si než v prvním zápase uvezla 3 body, bylo by to neskutečný. Ale i ten bod s Interu Milan je fakt dobrý, protože venkovní zápas vyhrát v Lize mistrů, když hrajete po tolika letech, je fakt obdivuhodný. V nastavení navíc mohli domácí ještě vyhrát, ale v naprosto tutové šanci Lukaku selhal a hlavičkou trefil jen brankáře Koláře. Tolik k tedy samotnému zápasu. Teď se podíváme na tři hráče, kteří podle mě hráli nejlépe. Prvním, podle mě třetím nejlepším hráčem, nebo já vezmu čtyři, protože pro mě jsou to čtyři hráči. Čtvrtým nejlepším hráčem pro mě Petr Olajnka. Neskutečně opět ten dozadu, skvělý pressing, skvělé napadání, všechno. Dokázal obejít hráče, i když teda občas měl problémy s nahrávkou a střelou, nicméně měl klíčový gól, což je taky důležitý. Třetí místo za mě Tomáš Souček, opět chobotnice, která měla úplně každý míč. Mimochodem, v popisku videa máte odkaz na Ruk Football na článek, který jsem psal ohledně toho zápasu. Bude tam jak sestřih, jakoby report z toho zápasu, tak i hodnocení hráčů, tak se podívejte, tam to rozebírám podrobně. Nicméně Souček opět chobotnice, několik zákroků, si se pak zavinil faul, který opadl gól, ale jinak bezchybný výkon, všude byl, neustále odebíral míče, parádní výkon. Druhé místo Ondřej Kolář. Neskutečný zákrok v 94. minutě, ale bylo jich tam víc, jak říkám, po tom mlhovým kopu tam taky jednou musel zasahovat,
a Ondra ukázal svou velikost a že letos oproti Loňsku chytá opravdu neskutečně. Na první místo jsem se rozhodl zvolit Davida Hovorku. Pro mě neskutečný, jak odehrál zápas. Prostě takhle, když někdo pohlídá Lukaku, tak jako to respekt. Prohrál jsem tady jenom jeden hlavičkový souboj a neměl se vůbec za co stydět. Fakt hrál výborně a musím říct, že David Hovorka top výkon. Rozehrávka skvělá, několik vyhraných hlavičkových soubojů s Lukakuem, prostě paráda. David Hovorka měl by dostat pozvánku do repre za mě. Říkal jsem to i v tom minulém díle, ale tentokrát to říkám znova, prostě měl by dostat pozvánku. Nicméně váš názor určitě napište do komentářů. Teď se ještě podíváme na koho narazí v příštím kole Borussia Slavia Praha. Bude to právě na Borussia Dortmund, tak jsem omylem protradil, omlouvám se. Nicméně tohle to bude těžký zápas, velice těžký zápas. Borussia hraje v docela velké herní pohodě. Má v kádru opravdu hráče se skvělou formou, Sancho neskutečně, Royce taky, Alcacer, to je neskutečné. Na lavici se najdeme třeba Branta, ten má taky dobrou formu, Hazard, ale obrana, ta trochu vázne. Není špatná, to vůbec ne, Schulz, Hakimi, Akanji i Hummels mají kvality, ale prostě jsou průchozí, takže tam by mohli využít nějaké té skulinky hráči pražské Slavie. No uvidíme. Nicméně tento zápas nás čeká až za nějaké 2-3 týdny, myslím, že za 2 týdny jsem si úplně jistý. A doufám, že v něm Slavia urve opět aspoň ten bodík do koeficientu, to by bylo parádní. No nicméně pro tohle video to bude teda všechno, já s vámi loučím, nezapomeňte dát tady 50, dáme 70 lajků, pojďme. 70 lajků, já s vámi loučím a od dalšího videa, čau.